Tak jo, máme 2. srpna, 9 hodin ráno. Teďka proběhlo vážení 99,2 kg. Ráno na lačno. Dneska mě čeká poslední těžký dřep před mistrovství Evropy v Trnavě. Maximálka. Cítím se dobře, vyspanej taky celkem. A teď si jdu dát snídani, vajíčka se slaninou a toastem. A uvidíme.
srpna, den po maximálce ve dřepu, takže takový rychlý shrnutí na závěr. Povedlo se 340 kg v bandážích při 99 kg. Velký osobák, v podstatě jsme to měli v plánu. Bylo to teda extrémně těžký, přisuzuju to hlavně tomu, že minulý týden tuhle dobou jsem jel těžký tahy, 2x290 kg a ten centrální nervový systém už je hodně přepálený, takže tenhle týden dáme nějaký vyloženě lehký trénink, nějaký deload a pak další týden budu zkoušet bench press a mrtvý tah na maximálku. Pak ve videu jsem vám taky dal i výkony ostatních, co se povedly, 2x155 kg, mrtvej tah, Kristýna Kohutová, Martin Dvořáček zkoušel novej log lift v SPC gymu v Brně, kde jsme měli možnost trénovat 137 kg, mysleli jsme, že to jenom přemístí, ale nakonec to teda i vyrazil. A Lukáš Pepř, který mě trénuje a je to můj dobrý kamarád, tak tomu se povedlo 100 kg bicepsový zdvih. Chtěl to podle vlastně jakoby těch závodních regulí, bohužel trošičku odlepil zadek, předtím šel 2x90 a to se povedlo teda krásně podle těch pravidel. Takže ve shrnutí nějak takhle. Už do závodu zbývá asi 4 týdny, takže je to za chvíli. Uvidíme, jdeme si pro total 800 a je natrénováno navíc, ale pokud zapíšu 800, tak budu hodně spokojený. No a uvidíme, takže držte palce a mějte se.